Krásný sobotní večer. Vítám vás na dnešním plesu farnosti. Vy, kteří jste tady byli minule, víte, že jsem tady v tento moment vytáhl mobil a četl jsem tady omluvnou SMS-ku od Verunky, tak dneska mám radost, že ji tady mohu přivítat, že skutečně má volno a je tady s náma. Dobrý večer! Krásný dobrý večer, vážení milí hosté, vítajte lhotěné. Mě je velkým potěšením, že tady opravdu dneska můžu být, že s váma můžu vypít, potancovat, pokecat. Strašně se na dnešní večer těším a děkuju všem, kdo dorazili. Čeká nás náramný program. Jaký? A dneska to bude zajímavé. Dneska se nám o hudbu bude starat cymbálová muzika Vinár. Je to... Yes. Primášem je Pavel Franta. Cymbálová muzika je z Veletín a pokud jsem se dobře dočtu na internetu, tak se muzikanti vyloupli z folklorního souboru Vlčnovian. Je to pravda, pánové? Není to až tak úplně pravda, protože jsem se taky někde dočetl na těch jejich stránkách, že v současné době s nima hostuje spousta různých zpěváků a muzikantů. Pán se hlásí o slovo, musíme mu dát slovo, pojďte za mnou. Teď Vlčnovian to už je hodně dávno. Asi tak 20 let. Ale základ tam je. Prostě těšíme se hlavně nejenom odkud pocházíte, ale hlavně co nám dneska ukážete, protože my máme naleštěné střevíce, taťka nám jich všecky přeleštil, než jsme vyrazili sem, takže se těšíme na vaši muziku a hlavně na váš tanec. Tak a protože je potřeba začat nějak oficiálně a poprosím Veroniku, aby to oficiálně teda učinila. Oficiálně to učiním, ale ještě jsem vás chtěla nalákat. Tyto dárečky, to není, že u odchodu každý dostane dárek, jo? To je tombola, takže si připravte drobásky a papíráky, budeme soutěžit o super ceny. Ale teď už teda v oficiální části, protože kdo jiný by měl ples farnosti hroznoval ho to zahájit, než otec Marek Výleta. Prosím, přivítejte ho pod pleskem! V kostele se moc pleskat nemůže, ale o to víc si to tady vynahradíme, tak prosím o pár úvodních slov. Všichni vás vítám, milí místní i přespolní přátelé. Děkuji Petrovi Hanákovi z pastorační rady farnosti, děkuji slečně Veronice za to, že je tady mezi námi a za moderování, které bude konat. Tak já trošku zavzpomínám. Tak, měl jsem ještě trošku jinou barvu vlasů, to bylo v minulém století a působil jsem ve Starém Hrozenkově a tehdy dokončovala vysokoškolská studia na JAMU slečna Marcela Pocílková. Nyní už se dlouho jmenuje Trtková a má... Prosím, potles. A spolu se svým manželem Tomášem mají dva šikovné chlapce, také asi muzikanty. Takže to byla tak polovina 90. let minulého století a slečna Marcela tam bydlela se svými rodiči na takové téměř samotě a protože tedy hudba jí už tehdy nedělala potíže, tak se střídala s jednou starší paní varhanicí ve hře na varhany v tom Starém Hrozenkově. Tak jako tady máme dvě mše, tak i tehdy tam bývaly a jsou dvě nedělní mše. Takže my se známe opravdu už dlouho a tak jsem rád, že do Hroznové Boty přijeli dneska. A teď vám položím otázku, ale určitě ji budu. Ale odpověď si nechte pro sebe. Ne, ano. Tak. Jestli pak víte, která známá osobnost žijící nyní v České republice, slaví 15. února narozeniny. Napovím, svého času působil také v NHL ten člověk. Kdo? Takže Jaromír? Jágr. Jaromír Jágr, správně. Ale nejenom Jaromír Jágr má 15. února narozeniny. Tak to já zase nevím. Děkuju. 15. února
1974 přišel na svět Pavel Frantáda. Děkujeme. A já mám teďka dva mikrofony, to se nestane ani na Nově. Tak či tak, chtěla se vás poprosit, můžete... Takže já při této příležitosti bych mu chtěl popřát. Tady jsem nachystal něco pěkného, je to značka Merlot a potom rulandské týle. A bratr Jáhen Pavel Franta bude mít zítra ještě velkou službu, protože bude asistovat arcibiskupovi pražskému, primasi českému, Janu Graubnerovi v jeho obci Nedakonice, kde proběhne žehnání nového presbytáře, který tam arcibiskup Graubner přijde poženat. Takže ho tady nechcíme dlouho zdržet, aby zítra to tam hezky probíhá ta slavnost. Poprosím ještě jednou ten komentář. Že to víno zítra s otcem arcibiskupem se pokusíme s ním ochutnat. Vypít. A nebo přímo vypít. Ochutnat znamená vypít u nás, až do dna. Jak je známo, on má rád moravské víno, tak třeba si spolu opravdu dáme. I když on možná, nejsem si jistý, jestli nebude řídit. Uvidíme, ale pozdravujte ho od Hroznové Lhoty a od všech občanů. Děkujeme. Tak já také chci ještě na úvod říct, že dneska tady nebudu dlouho, to říkám hned otevřeně, ne, že bych byl uražený nebo tak nějak. Mnozí z vás víte, že není to ani dva měsíce, co moje maminka zemřela, tak ještě tak nějakým způsobem to chci si dávat najevo, že tady nebudu až do půlnoci. Ale bez ohledu na to, jak dlouho to budu, tak tady je tolik krásných cen, věřím, že většina z vás si něco odnese domů. Jsou tady mezi námi takoví, kteří na to budou potřebovat aspoň dvě auta. Děkujeme za slova. Tak. Marek Výleta, ještě jedno potlesk. Tak. Protože potleskem nejenom, že cvičíte paže, ale je to také, navozuje to pocit štěstí, a takže se nebojte dneska tleskat, kdykoliv budete chtít, ať už tady v cymbálové muzice, anebo na šmolce. Zrovna jsem chtěl říct, že příležitosti k tomu, abyste zatleskali, budete mít dneska hodně. Samozřejmě otec už tady zmínil tombolu, jenom řeknu, že obálka bude stát 50 korun. V té obálce máte obrázek, z kterého vyčtete, zda jste vyhráli nebo nevyhráli přímou cenu. A máte tam tři další barevné lístky, které postupují do slosování o další hlavní ceny. A pokud se dobře dívám, tak těch hlavních cen bude 18, takže nestrácejte hlavu, máme všichni o co hrát. A já musím říct, strýco, tady jsou salámy, vína, tam jsem viděla trubičky, všecko, co je lidi mají rádi. Je o co soutěž. Samé skvělé věci, přesně tak. Přátelé, a protože ples je společenská událost plná tance, zpěvu, zábavy, povídání, dobrého pití, dobrého jídla, to nás všechno dneska čeká, ale my jsme pro letošní rok zehnali na samotný úvod plesu zajímavý začátek, a to formou předtančení, kdy nám dva velice mladí lidé, a to Izabela Daňková a Enrico Zagliola, zatančí nějaké latinskoamerické tance, nebo aspoň krátké ukázky z těchto tanců. Ta Izabela tancuje 8 let, Enrico 5 let, spolu tančí už pátým rokem a uvidíte sami, jak jim to moc jde. A my je teďka už pozveme na taneční parket. Co pozveme, ale víš co, já se dívám, že oni nám nepředstaví jenom jeden tanec. Tady je jich hned několik, takže abyste i věděli, na co se díváte, tak já vám to teďka řeknu. Konečně můžu mluvit po našem, a nemusím si říkat slovíčka, to je super. Takže první, Izabela Daňková a Enrico Zaglio zatančí sambu, jo? A je to takový brazilský tanec, plný temperamentu, vychází z rozmanitosti kultur a tradic. Jeho charakteristické kroky a pohyby reflektují radost. Mezi nejznámější patří karnevalová samba, kterou můžete spatřit na karnevalech
v Rio de Janeiro. Tak prosím, představte nám, co umíte.